Před závěrem dnešního shromáždění se teď ještě soustřeďme k přímluvné modlitbě, kterou zakončíme společnou modlitbou Páně. Pane Ježíši Kriste, slituj se nad námi v našich zlostech, neposlušnosti a netrpělivosti, naší svévoli či dokonce ukrutnosti. Odpouštěj nám naše hříchy a uč nás vyznávat ti, čím jsme se provinili, abychom směli přijímat tvé odpuštění a dar nového počátku. Myslíme stále ještě i dnes na oběti zemětřesení na Haiti a přimlouváme se za nejhůře postižené, zejména za děti a staré. Prosíme i za naše nemocné a potřebné, smiluj se nad nimi. Pomoz nám pokorně sloužit tam, kde je naše místo. Přidávej nám trpělivosti a tichosti, poněvadž jen těmi lze přehlušit současný uřvaný svět. Orientuj nás stále více na své království a na tvé jeho, které netíží, nýbrž požehnaně poutá k tobě a ke tvé cestě. Prosíme, provázej nás i naše blízké v následujících dnech. Co jsme opomněli, či co se neodvažujeme veřejně vnést do modlitby, to shrnujeme do té, kterou s nás ty sám naučil. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Posaďme se a zpívejme společně písničku číslo 379. Stvoř srdce čisté, Bože mi. Písnička 379.
Na rozloučenou s dnešním obecenstvím a na cestu následujícím týdnem, na cestu k první postní neděli, která před námi otevře výhled k letošním Velikonocům, přijměme slovo poslání z prvního listu Janova, z jeho první kapitoly veršů 8. a 9. Říkáme-li, že jsme bez hříchu, klameme sami sebe a pravda v nás není. Jestliže vyznáváme své hříchy, Bůh je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští a očišťuje nás od každé nepravosti. Přijměme také slovo Božího požehnání. Vlídnost panovníka Boha našeho buď s námi. Upevni nám dílo našich rukou. Dílo našich rukou učiň pevným. Amen. Posaďme se a zaspívejme poslední písničku, číslo 487. Amen, Otče, rač to dám. Píseň 487.